Takže dobré ráno. Od kapličky, kde začíná Corfu Trail, máme krásných 5 hodin ráno. Tak není na to začít nějaký challenge. Corfu Trail, 120 km, dlouhá trasa přes celý Korfu, ale na to samozřejmě na dovolený nemám čas. Ale tam je to nahoře. Je nejvyšší bod Korfu. A zrovna tam náhodou vede ten Corfu Trail. No tak je to jasný, kam se vydám, že jo? Někam tam. A po 17 kilometrech a 900 metrech tam. Bude naše laguna. Blum, blum. Nějaký dravci. Ale tohle jsou nějaký oči. Oči koukají na mě. Tak co to bude za zvířátko? Kočička! Můj průvodce. Pomáří mi to, že? Ale se dál. Co to má? Tam končíš. Takže from sea to summit. Tady je sea. A tam někde 900 metrů nahoře je summit. Corfu Trail koukám, že jaký zvířátka tady přede mnou utíkají. Zatím trošku děsivý les. Ale cesta tady je. Lesem se jí před mnou utíká. Tak první desítky metrů. Východ nad Albánií. Ale ještě zatím není. A pojďme dál. Malá vesnička. Skoro v horách, protože 200 metrů, že? První vejškový tábor. Teď začne peklo. Nemyslím ten kopec, ale myslím to sluníčko. Co jakmile vyjde z těch krásných 25, bude 40 prostě. Nějaká vesnička, myslím, že nemá ani jméno. Někomu chodím po pozemku. Já samozřejmě jdu po silnici, ale ten pocit prostě je minimálně takový. No, tak hurá do druhého výškového tábora. Třeba 300 metrů. Tady je úplně vyprahlá soutězka. Ale tady je rezervoár vody. Už toho mohla vylézt nějaká horová příšera. Tak jsem si vyškrápal z džungla. Tady máme nějaké šrajny. Vypadá to, že vylezeme z pralesa. Už se asi vydáme.
Slučka. Už jsem vylezl ze soutěžky. Cíl na dohled. Ale druhý výškový tábor, 450. Tady vím, že je cesta pod tím. Ale to je správná, true hike. Jo, ale to není vidět, haha. Tak zkusíme to jinak, tak to je správná. Haha. Vede tudy. A hřebenovka, vrcholovka. No. Jaká cesta tam je? Sranda bude. Old Peritia. Staré městečko. To ještě spí, ježišmarja, vidíte to. Oh. A nic. Třeba cestou dolů. Ježiš, to je krásná vesnička. Skoro krásná. No. Tady máme ten náš srandý kopec. Ještě kousek. A hele, koho jsem došel. Moje trail family. Chudáci. Jsem tady asi jediný. Široko daleko. Čus! Nazdar rodina. Hlavní město Kerkira. S letištěm. Krátkým letištěm. Náš cíl. Rodinka zanechána. Ty průhezky dozadu kolem hory a nahoru. Já se pokusím najít cestu po tom hřebení. Měla by tam být. Takže vítejte na Pantokrátoru. Nejvyšším bodě Korfu. To je prostě prdel, jako. Člověk se vyškrábe. Tady prostě 900 výškových totálních pekle. A z druhé strany je prostě normální silnice. Ale co? Ten pocit mi nikdo nevezme. Za dobrého počasí má být vidět až do Itálie. Což tamhle to je Albánie. A na druhé straně by měla být Itálie. Tak nevím. To je trošku vypadá.
To je